Už 10 let je tomu, co přišel Litvínov i celé Česko o hokejovou legendu. 16. srpna 2004 vyhasl po automobilové nehodě u Karlových Varů život Ivana Hlinky. V sobotu odpoledne se u litvínovského zimního stadionu konala vzpomínková akce. Sešli jsme se zde proto, abychom společně uctili památku a zazpomínali na inženýra Ivana Hlinku při příležitosti 10. výročí jeho úmrtí. Věnec k soše položili jedni z nejúspěšnějších Ivanových hráčů. Sešli se tady fanoušci poměrně hojným počtu. Myslím si, že to je hezký uctění jeho památky. Martin Krtěk nechybí na žádném litvínovském zápase. Cesta do Litvínova z Ústí, kde bydlí, pro něj byla proto povinností. Je to smutný. Jsem pana Hlinku, díky bohu, ještě zažil na ledě. Viděl jsem ho. Úžasný člověk. Uchvatný hokejista. Ke slavnému olympijskému triumfu v Nagánu dovedl Ivan Hlinka také Jiřího Šlégra. No, to není ani, co se mi vybaví, spíš jsou to obrovské vzpomínky na, dá se říct, mého hokejovýho tátu, který pro mě a pro spousta mých vrstevníků udělal strašně moc a pro český národ samozřejmě taky. Takže ty vzpomínky jsou hluboký a opravdu budou nezapomenutelný a já to beru tak, že je tady vlastně pořád s náma, protože nás vychoval a někam nás směroval. Na stadion přišla i manželka Liběna Hlinková. Na Ivana má spoustu vzpomínek, řadu z nich si chce nechat jen pro sebe. Její muž byl prý normální chlap, byť toho tolik dokázal. Ale dalo by se říct, že jsme vedli normálně. V odpoledních hodinách se odehrál vzpomínkový akt také u rodného domu v Louce u Litvínova. Oldřich Hájek, mostecko.cz.